Tak samozřejmě show pana Krause sleduji již několik let a moc se mi líbí, ale hlavně se mi líbí její společenské a občanské postoje pana Krause. A proto jsem poctěna, že jsem pozvána. No, u pana Krause nikdy nevíte, na co se bude ptát. Možná, že se mě dokonce zeptá, jak dlouho se češu. Já bych se ho ráda zeptala, kterou politickou stranu volí. Výborně a těším se.